Vážení přátelé, jsem velice rád, že jsem se dostal do tohoto prostoru. Já jsem zde byl naposledy, ještě když to bylo zastavěno lešením a byl zde archiv. A pak jsem zde byl ještě jako malé dítko, když to fungovalo jako sakrální prostor, jako kostel. Zde jsem vlastně tedy de facto po třetí a jsem velice rád, že jsme se takto sešli a můžeme si popovídat o mé, řekl bych, velice oblíbené postavě Karla IV. Já předpokládám, že to je, když jste se sešli v takovém hojném počtu na toto téma, že to je i vaše oblíbená postava. Konec konců v televizním hlasování si je náš národ zvolil jako za největšího Čecha. A jak jsem uvedl v prezentaci, v takovém tom hlákání na dnešní přednášku, tak jsem napsal, že když se podíváme na tu 100-korunovou bankovku, na které Karel IV., že tam vidíme moudrého vousatého vládce s císařskou korunou na hlavě. Nejspíše autor této rytiny si vzal za předlohu zobrazení Karla IV. Z Mostecké věže. A na druhé straně vidíme pečeť Karlovy univerzity, na které Karel IV. Zase ve svém majestátu, ale klečící, předává patronu české země, knížeti Václavovi, zakládací bulu Karlovy univerzity, a tak mu svěřuje pod ochranu toto skutečně velkolepé dílo. Jinak pak doprovází na té 100-korunové bankovce ten portrét Karla IV. Také ještě symboly oblouků, kleneb, které vlastně mají nám upomenout na to, že Karel IV. Proslul jako stavitel, jako ten, který nechal zbudovat mnoho sakrálních památek i památek světských. Já bych chtěl, když se blíží to krásné kulaté výročí, které si budeme připomínat příštího roku, tak bych chtěl pohlednout na postavu Karla IV. Trochu jinak. Nechtěl bych hovořit o tom, jaký byl donátor, jaký byl stavitel, jaké konal velkolepé státnické skutky. Ale chtěl bych pohlednout na jeho mládí. Chtěl bych pohlednout na to, co on sám napsal o té cestě dospívání. Co on sám napsal, nebo možná i trochu zamlčel, nebo napsal mezi řádky, třeba i o svých rodičích. Napsal o tom, co jej čekalo, když jako sedmiletý byl povolán, nebo spíš poslán svým tatínkem na francouzský královský dvůr. Popovídáme si o tom, co jej čekalo, když ani ne jako 14-letý chlapec, tehdy už vlastně dospělý muž, byl poslán do severní Itálie, aby tam jménem svého otce se snažil udržet panství, které tam jeho otec Jan Lucemburský zbudoval. S čím vším se setkal, jaká byla pokušení, co četl, čím bušilo jeho srdce, o tom si budeme vyprávět. Budeme si o tom vyprávět především ve světle jeho vlastního životopisu, to jest Víta Karolí, vlastní životopis, který on sám sepsal, respektive nadiktoval, kde poznáme, že ta první část, kterou on osobně diktoval, je psaná v ich formě a pouze ta poslední kapitola je vidět, že už psal někdo jiný, nejspíše podle Karlových poznámek, kde už se pak oniká, kde se píše on, Karel udělal, Karel přišel, a končí vlastně tento životopis vlastní Karlův, končí jeho zvolením za římského krále, čili takým významným zlomovým okamžikem v jeho životě.
těmto událostem, tedy od toho roku 1316 do toho roku 1346, zejména tedy událostem vymezeným těmito letopočty, bychom se chtěli při této přednášce věnovat. Jak už jsem tedy zmínil, narodil se 14. května roku 1316 jako prvorozený syn krále Jana Lucemburského a Elišky Přemyslovny. On sám ve svém vlastním životopise to okomentoval velice stručně, ku podivu velice stručně, a za chvíli si řekneme proč. Píše, přeji si proto, aby vám nebylo tajno, že mého otce jménem Jan splodil Jindřich VII, císař římský, z Markéty, dcery vévody Brabantského. Jan pojal manželku jménem Elišku, dceru Václava II., krále českého, a obdržel s ní království české, poněvadž nebylo mužského potomstva v královském rodě českém. Je zajímavé, že Karel blíže nespecifikuje, jak to vypadalo v soužití jeho rodičů. Dokonce se dočteme, že jeho oblíbený kronikář František Pražský si musel povzdechnout, že na přání pana císaře musel nejeden pergamen vyškrábat. To jest, že kroniku jeho podrobil milý císař tvrdé cenzuře. A tak vlastně ani Beneš Krabice z Whitemíle, jeho, dalo by se říct, souputník, který s ním prošel určitý kus života, který se stal pak kanovníkem u svatého Víta a byl i ředitelem, po určitý čas ředitelem stavby svatovického chrámu, tak ve své kronice příliš detailů z mládí Karla IV. Nezmiňuje. Máme zde jenom jeden pramen, který velice bohatě hovoří o tom, že mezi králem Janem a jeho manželkou Eliškou vládlo, slušně řečeno, italské manželství. Ovšem, když italské manželství vládne mezi běžnými smrtelníky, tak maximálně po sobě háží nádobí. Po případě si někdy vymění i nějaký ten políček a ostré slovo. V tomto případě tento partnerský pár mezi sebou občas komunikoval i za pomocí vojska. A zase víte, co toho bylo příčinou? Totiž Eliška byla skutečně hrdá dcera přemyslovského rodu. A nesnášela, když v jejich očích přemyslovský rod, z jehož vyhešla a do něhož vlastně podle její představy se Jan Lucemburský přiženil, že je umenšován. A tak někdy až příliš hledí na hlas svých rádců. A jedním z nich byl i takový kariérista, velice šikovný, velice, no dnes bych použil termín i vlezlý, který dokázal se vetřít do přízně královny, Zbyněk Zajíc Valdeka. A ten usiloval o královninu přízeň a snažil se ji získat v jejich názorech na svou stranu a podporoval ji v tom, když ji ukazoval, že tvůj hlas má mít v českém království velké slovo. A hlavně ji podněcoval v nenávisti ke královně vdově Elišce Rejčce, která byla dvojnásobnou královnou vdovou a která v té době, když Eliška se nebo byla provdána za Jana Lucemburského, tak prožívala velice krásný milostný románek s panem Jindřichem z Lipé, což byl královský podkomoří, to je něco jako ministr financí. Takže držel ruku na tom přísunu peněz z královské urbury, čili z daní z toho, co vlastně doly vynášely. A vlastně zražby i, dalo by se říci, všech peněz, které se razily v Kutné hoře.
Jejich poměr královny vdovy a pana Jindřicha z Lipé v očích této nové české královny byl přímo nestydatý. A teď si představte, že pan Jindřich z Lipé je de facto zemským správcem a že se snaží milého Jana obmotat kolem prstu. Rozpoutá se boj. Boj, ve kterém nabývá na vlivu i propaganda. A tak nakonec královna Eliška Přemyslovna i její manžel Jan začínají komunikovat opravdu s pomocí ozbrojených sil. Každý má na své straně nějaké příznivce. Janovi nakonec dojde trpělivost a píše o tom Zbraslavská kronika. A když se narodil králevic Václav, jak byl pokřtěn, jsou mu tři roky, tak přepadne nečekaně hrad Loket. A za pomoci klasického dobývání, nejdřív teda na nádvoří se dostal jako host a pak ty věže a ty ozbrojené další donžony dobývá za pomocí střel a donutí královnu, aby děti zanechala na Lokti a sama se odebrala na Mělník. Ale jenom abychom si přiblížili, jak to italské manželství vypadalo. Ano, ale stačilo, že jenom král Jan se odebral na chvíli na Moravu a Eliška za pomocí sobě zpřízněné šlechty obsadila Prahu a Pražský hrad a král Jan Lucemburský marně skřípal steky zuby před zavřenými, před zavřenými branami města Prahy. Čili tak to nějak vypadalo manželství. A teď si vezměte, že do tohoto manželství, kde soupeří dva klany, se objevuje najednou našeptávání: milý Jene, dej si pozor, ty seš konec konců král přišlý, mohl by si být vypuzen. A když už je tady narozený králevic, vždycky se najde někdo velice ochotný, kdo jeho jménem bude rád vládnout české zemi. A ty můžeš být vyhnán. Tak si tedy nedivíme, že v tom věku 3 let je nejdříve držen na Lokti a pak na Křivoklátě. A nikdo k němu nesmí. Ovšem, bylo to nějaké kruté vězení? Těžko říci, ale nejspíše ne. Jan Lucemburský, byť byl velice prchlivý, tak ani v tom největším záchvatu hněvu a prchlivosti určitě si nemohl přát svého syna zahubit. Nejsme na byzantském dvoře. Takže určitě jeho syn neseděl v nějaké temné sluji, temné kopce a nekapala mu voda na hlavu. Maximálně prožíval něco jako domácí vězení, ale i tak se mohl pohybovat nejspíše v tom areálu toho hradu Křivoklátu, konec konců za jeho hradbami byly hluboké lesy a co by si malý chlapec počal, kdyby ty hradby nějak překonal. A ve věku 7 let je Václav tehdy ještě odeslán do Paříže. Možná řekneme, to je strašné. Ve věku 3 let byl zbaven matky a už ji nikdy do konce svého života neviděl. A ve věku 7 let jej pošlou až do daleké ciziny. Ale byla to skutečně až taková cizina? Vždyť tam vlastně Václav, když tam přichází na přání svého otce Jana, tak tam má svoji tetu. Jan konec konců jako potomek lucemburských vévodů a císaře Jindřicha a vůbec jako celý rod Lucemburků trávil velice často velké množství času při pobytu v Paříži. Prostě pařížský královský dvůr byla téměř jeho druhá rodina. A přiznejme si, že právě v Paříži byl tehdy pupek světa. V
Paříži se psaly dějiny. Proč tedy neposlat svého prvorozeného syna tam, kde se píší dějiny a kde tedy získá to nejlepší vychování proto, aby se jednou ujal úřadu krále? Sám Karel IV. Ve svém vlastním životopise to vysvětluje takto. Řečený král, tím je míněn Jan Lucemburský, měl pak dvě provdané sestry. První provdal za krále uherského Karla I. a ta zemřela bezdětná. Mimochodem, tady si dovoluji odbočit, možná, že v těch Karlech se tam nevyznáte. V té době byli všichni Karlové. Druhou pak dal za manželku Karlovi, králi francouzskému. V době jeho vlády ve Francii, léta od vtělení páně 1323, poslal mne řečený již můj otec k jmenovanému králi Francie, když jsem byl v 7. roce svého chlapectví. I dal mne onen francouzský král od biskupa biřmovat a dal mi stejné jméno, jako měl on, totiž Karel. I dal mi za manželku, pozor, zase jiný Karel, dceru Karla, svého strýce, jménem Markéta, zvanou Blanka. A tehdy také se poznamenává, že vlastně zemřela manželka králova, sestra mého otce, tudíž vlastně ta jeho teta, která ho tam možná učila těm prvním krůčkům na tom francouzském královském dvoře. Víte, je to hypotéza a prosím vás s velkým H. Ale přeci jenom zamysleme se nad tím, že ten francouzský král dává při biřmování své jméno. Ale co víc, že Václav už od toho okamžiku zapomene jakoby na své křestní jméno Václav a používá své jméno biřmovací. Je to dáno jenom tím, že Francouzům se řekne lépe Charles než Václav? Možná je to dáno i tím. Ale přece jenom, byť tedy přišel, tak říkajíc, do rodiny, přeci jenom ten král se choval poněkud nestandardně. Choval se nadmíru přívětivě k malému Václavovi, teď už vlastně Karlovi. Doslova o tom náš, můžeme už říkat Karel, píše, král mne velice miloval a přikázal mému kaplanovi, aby mě poněkud vycvičil v písmu, ačkoliv král sám nebyl písma znalý, což je velké plus. A tak jsem se naučil číst hodinky Blahoslavené Marie Panny. A když se mě poněkud porozuměl, čítal jsem je denně v dobách svého dětství stále raději, neboť mým opatrovníkům bylo od krále nařízeno, aby mne k tomu nabádali. A pak si všimněme, že tam poznamenává náš Karel ve svém životopise, že francouzský král Karel, ke kterému byl dán na výchovu, že není škrt, že se nechoval lakomně. Karel Oslova dokonce píše, král pak nebyl lakomý na peníze. To znamená, že de facto se měl stejně, jako kdyby byl francouzský následník trůnu. Možná, že Karel, francouzský král, se do něj zakoukal, protože on sám neměl mužského potomka. A tady vidíme možná, tady jsem říkal tu velkou hypotézu s velkým H. A potrhuju to, že to je hypotéza. Ale většinou, když se konaly nějaké svazky manželské, když se něco plánovalo, myslelo se na několik kroků dopředu. A ono se to částečně i splnilo. On byl také, když se podíváme zpět, tak byl také oženěn, zasnouben s dcerou Karla, strýce francouzského krále, jménem Markéta zvanou Blanka. A teď je to prosím hypotéza. Francouzský král velice miluje
našeho milého Karla, vychovává ho jako následníka trůnu. Kdyby zemřel, skutečně bezdětný, jak se také i stalo, nastupuje boční linie. Markéta měla ještě bráchu Filipa. To už byl jenom jeden článek. Co kdyby se Filipovi něco stalo? Spadl při honu z koně. Pojedl něco otráveného, že? Jak se v té době také stává. Nevyženil by pak de facto v určité míře náš malý princ Václav francouzské království? To království, o kterém Jan snil, to, které bylo v té době slavnější než římské království? Určitá naděje by na to byla. A možná je to i odpověď na to, proč se tak tvrdošíně lpí na tom, že Václav používá jméno Karel. A druhá taková indicie, která může, říkám, může podpořit tuto hypotézu je, že když se pak z druhé manželky po smrti Elišky Přemyslovny narodil Janu Lucemburskému další syn, který s Čechami nemá nic společného, než krom toho, že jeho otec je český král, je to Beatrice Bourbonská a Jan Lucemburský, tak tomuto prvorozenému synovi z toho druhého manželství dává zase jméno Václav, aby zdědil české království, které by bylo teda menší než to francouzské. Je to prosím jenom hypotéza, ale můžeme se nad ní společně zamýšlet. Každopádně náš Karel si žije na francouzském dvoře jako 7, 8 letý, jako obletované princátko. Rozhodně se neměl špatně. Byl na nejlepším dvoře a ostatní synové z královských jiných rodů, knížecích, vévodských, si o těch poměrech v Paříži mohli nechat jenom zdát. Bylo to velké plus. Každopádně chudák tam nijak netrpěl. Možná si položíme otázku, stýskalo se mu po mamince? Měl o ní vůbec nějaké zprávy o tom, co se děje? Pak až se podíváme do jeho životopisu, zjistíme, že on napíše, že přišel do Čech, když už se vrátil do Čech jako dospělý, a shledal, že jeho matka už je několik let mrtva. Nikdo mu ani nedal vědět, že jeho matka zemřela. A ani se nezajímal o to, co jeho matka dělá, jak žije. Přirostla mu matka vůbec k srdci? A nebo to byl někdo, kdo ho porodil, ale pak se stejně o něj starala kojina, služebnice a tak dále. To nechám na vás, abychom si odpověděli. V roku 1328 dochází k tomu, co jsme předpokládali v té hypotéze. Umírá Karel, jak píše jeho tchán, a zanechal prvorozeného syna jménem Filipa. Téhož roku také zemřel francouzský král Karel, zanechav manželku těhotnou, ale ta porodila dceru a dcery nemůžou dědit. Takže je mimo hry. Čili na trůn nastupuje Filip, syn mého tchána, za krále francouzského, protože byl nejbližším dědicem v linii mužské. A dochází ke změně. Nevíme, jestli Filip mohl něco tušit o nějaké té hypotéze, kterou jsme zde nastínili, o plánech Jana Lucemburského krále Karla. Každopádně víme, že najednou náš Karel přestává být obletovaným princátkem. A je sice vítaným hostem, ale už není číslo jedna. Karel sám o tom poznamenává, Filip podržel rádce svého předchůdce, ale nepřikládal sluchu jeho radám a oddal se lakotě. No to je strašné. Mezi jeho rádci, ale pozor, to je zajímavé. Karel
v daném okamžiku sice přestává být to obletované princátko, ale v okamžiku dospívání dostává velký dar, můžeme říci od Boha, od štěstiny, od osudu, setkává se s velice, jak on píše, moudrým Petrem, což byl fekámský opat, původem z Limoš, člověk výmluvný a vzdělaný a všelikou ušlechtilostí mravů ozdobený. A víte, tento dospělý muž jedná s malým Karlem, dospívajícím Karlem, s prominutím, pokud si můžu dovolit ten výraz, puberťákem, tak s ním jedná jako rovný s rovným. Učí ho politice, učí ho těm nejdůležitějším věcem, které budoucí vládce musí umět. A to už pak jenom vypráví taková legenda, že jednou, když byli v takovém rozhovoru, tak si navzájem prorokovali. Ty se jednou staneš papežem. A on mu na to odpověděl, a ty císařem. Možná to bylo obráceně. Ty budeš jednou císařem, tak mě poslouchej. A on, dobře, a ty budeš papežem. Skutečně se to tak stalo. Opat fekámský Petr je pak znám jako Kliment VI. Proto najednou jde, uvědomme si ty souvislosti, které se váží k tomu dětství Karla, proto najednou jde bez problémů založit univerzita. Plnohodnotná univerzita za Alpami, včetně teologické fakulty. A můžeme říci, že Sorbona si velice žárlivě střežila svůj monopol. Ale najednou to jde. Když je k tomu papežský souhlas, tak to jde. Můžeme říci, nebo aspoň historici to uvádí, že právě po své matce Elišce zdědil hluboké náboženské sklony Karel a ty pak rozvinul pobytem v Paříži. Studoval filozofii a teologii u nejpřednějších mistrů Sorbony. Samozřejmě nesmíme si představovat, že by zasedl do nějakých škamen školních. Ono většinou přednášky, pokud je konali věhlasní univerzitní mistři, tak se konali stejně většinou v chrámových prostorách. A tak měl možnost, jako každý, přijít a poslechnout si tu přednášku. Měl ale také možnost s těmito učenými muži, které znal jeho vychovatel Petr, přijít do osobního kontaktu, zeptat se jich. A víte, to je na středověku krásné, že když vidí někoho mladého, malého, který hledá pravdu, že se mu nevysmějí, ale prostě tu pravdu mu vysvětlí. Prostě mu vysvětlí, jak to je. Jednají s ním v daném okamžiku jako s dospělým. Mimochodem je třeba si uvědomit, že Karel IV. Se právě zde naučil mnohé řeči. Samozřejmě francouzštinu, protože tu potřeboval ke každodenní komunikaci, němčinu, latinu a později si osvojil i italštinu právě za svého italského pobytu. Ale přejdeme si k tomu, jsme zmínili, že se také zmíníme o nějakém tom lotrovství Karla. Jako dospívající chlapec miloval romány, který dospívající chlapec by romány nemiloval. A Karel si zamiloval romány rytířské o rytířích kulatého stolu, Parsifal a podobně. A dokonce tato láska mu zůstala až do jeho dospělosti a vypráví se, že právě bájný hrad Monsalváš, kde měl být ukryt svatý grál, tak vlastně Karel se snažil spodobnit ve stavbě Karlštejna. Ovšem v té době se po vzoru rytířů hledajících svatý grál snažil vydat na nějakou výpravu. A tak
tajně, aniž by o tom rodiče věděli, ale on to práskl na ně jeho sluha, tak se snažil připravit na to, že se vydá buď tedy do Pyrenejí, že tam někde najde ten bájný hrad, a když se mu to nepodaří, tak tedy přejde ty Pyreneje a bude pomáhat aragonskému králi v boji proti Maurům. No, takže bylo mu vysvětleno, že takhle opravdu ne. Ale vyspáchal ještě jinou lotrovinu. V duchu, dal by se říct, těch dětských představ, rytířských představ, v duchu tohoto umění té doby, které už ale u nás známe třeba od Václava II., trubadůři a podobně, tak přišel na nápad, že by svoji manželku mohl unést. A tak zase udělal spiknutí, pokusil se manželku unést, klasika po žebříku, romantika, no, také splakal nad výdělkem a bylo mu jasně vysvětleno, že opravdu tak to ne. Ale možná, že když dospíval, že přišli na to, že by si řekli, už je čas na to, aby přestal být knihomolem a začal se věnovat sbírání životních zkušeností. Ještě bych předeslal, nebo k tomu, než o čem jsem už začal mluvit, že právě díky svému pobytu v Paříži Karel IV. Načerpal takovou moudrost, že i sám byl literárně činný. Kromě svého životopisu můžeme zmínit legendu o svatém Václavu, korunovační řád českých králů a podobně. V jeho životopise je vetkáno mnoho úvah filozofických, teologických, perfektní výklad podobenství z evangelií a podobně. Fakt stojí to za to si přečíst, vřele doporučuji. Ostatně sám Karel IV. Pak později na jedné miniatuře byl vyobrazen, jak učí své děti, kde, aha, takhle ne, aha, tady vidíme Karla IV. A učí své děti, bohužel dcera se mu tam vešla na ten obraz jenom jedna, a jinak to jsou tři následníci trůnu, tak, kteří šli za ním, a můžeme říci, že opravdu byl vzdělanec par excellence a podporoval vzdělání. No, ale je na čase, aby tedy získal i zkušenosti, životní zkušenosti v boji. Ale zase není to nic mimořádného. Víte, ve středověku velmoži, králové, to většinou dávali tak, nebo dělali tak, že svého dospívajícího následníka trůnu pověřili nějakou správou nějaké země. Například král Jindřichovy Srdce byl pověřen nejdřív správou jednoho hrabství, asi v 10 letech. A měl skutečně i právo usmrcovat, soudit všechno, protože se musel naučit nést i zodpovědnost za své rozhodnutí. A tady vlastně i Jan, protože on stejně už, náš Karel, musel odejít i s manželkou do Lucemburku, v Paříži už to začalo skřípat, tak Jan povolává z Lucemburku samotného Karla, manželka zůstává v Lucemburku, povolává do Itálie. A vlastně máš, milý synu, uč se. Získal jsem velice bohatou provincii. Pravda, trošku pod vodem, pro jedny vystupuji jako zástupce císaře, pro druhé jako zástupce papeže, ale to je jedno. Hlavně, že nám slíbili poslušnost, daně moc platit nechtějí, ale na tobě, aby si je z nich ty daně vyzískal. No a vládni. Jsou to bohaté kraje, bohatá města. Vládni jim. Ukaž, co v tobě je. No a milý Karel, když tam přichází, tak zjišťuje, jak vypadá svět mocných ve 14 letech. A přežívá, jak on zdůrazňuje, díky boží ochraně, přežívá pokus o atentát. Když se dostal do té severní Itálie, pobývá v klášteře svatého ducha v Pavii, je zde třetí den, jsou právě Velikonoce, a Karel spolu se svou družinou je pozván na slavnostní bohoslužby do kláštera. No jo,
Milým družiníkům Karla se na velké bohoslužby hodu božího zrovna moc nechce. A tak raději rovnou nasměřují do jídelny. Jedině Karel spolu s Benešem Krabicem z Vajtmíle a pár družiníky jde na mši. Trvá strašně dlouho ta mše, takový hod boží velikonoční, to jsou ty slavnostní liturgie, to trvalo několik hodin. A když přijde, je zrovna čas k obědu. A tehdy mu říkají, že jeho družina, která nešla na tu mši, že nějak podivně onemocněla. Zanedlouho všem naskočí pěna kolem půst, úst a umírají. Toto píše on sám o tom. O velikonoční neděli, třetí den po mém příjezdu, byla otrávena má družina. Já, chráněn boží milostí, unikl jsem otrávení, protože veliká mše byla sloužena dlouho a já při ní přijímal. Proto jsem nechtěl jísti přede mší. Když pak jsem přišel k obědu, bylo mi řečeno, že má čeleť náhle upadla do nemoci a zvláště ti, kdož před obědem něco pojedli. Já pak seděl za stolem, nechtěl jsem jíst a všichni byli zastrašeni. A jak jsem se rozhlížel, viděl jsem člověka krásného a hbitého, jehož jsem neznal, který chodil kolem stolu a tvářil se němým. Pojav proti němu podezření, dal jsem ho zajmout. Po mnohém mučení třetího dne promluvil, vědák ho vyléčil z nemotě, a přiznal se, že on v kuchyni namíchal jed do jídel z rozkazu a návodu a za Viscontiho z Milána. Což byl milánský vévoda, který Janu Lucemburskému přísahal svou věrnost, ale zároveň kul pikle proti němu. Karel IV. Prožívá v Itálii opravdu velice barvitá dobrodružství. My víme, že například měl ve velké oblibě světici svatou Kateřinu Alexandrijskou, které zasvětil třeba jednu kapli na Karlštejně a podobně. Proč? Nejenom proto, že v ten den, kdy se slavil její svátek, takže byl korunován na pasován na rytíře. A to je velice významné. Ani princ královské krve neměl v té době automaticky hodnost rytíře. Tu si musel vydobít. A většinou v předvečer významné bitvy bývali ti, kteří se do té bitvy měli vrhnout a předpokládalo se, že možná tam i padnou, tak bývali pasováni na rytíře, aby vešli do nebeského království jako pasovaní rytíři. I Karlovi se dostalo toho daru, že byl pasován na rytíře. A navíc při té bitvě u hradu svatý Šťastný, jak se říká San Felice, byl schozen, takzvaně zbodnut a spadl pod kůň. To byla velice riskantní situace. Většina rytířů v té době by to nepřežila, pokud by se nenašel někdo, kdo by mu pomohl, protože sám by se těžko v té těžké zbroji zvedl na nohy a navíc vyšvihl na koně, ze kterého byl zbodnut. Ale objevil se vedle něho statečný rytíř, svalnatý, který ho nejenom, že spod toho koně vytáhl, ale posadili ho nahoru na koně, takže se mu nic nestalo. Na památku této události, a pak samozřejmě ten hrad dobili, který byl obléhán, a který chtěli zachránit, rozehnali ty, kteří ten hrad obléhali, tak vlastně na památku toho začal ctít svatou Kateřinu. No jo, ale možná si také vzpomínáte asi na takovou humoristickou příhodu ve filmu Slasti nebo Strastilce vlasti, to budete znát, je to taková komedie. No, co bychom čekali? Karel si užívá radostného mládí, jako puberťák, manželka daleko, je v severní Itálii, žhavé krásné Italky. Takže po jedné takové krásné hostině s jednou dámou zhřešil. Byl nevěrný své ženě. On sám o tom píše. V té době, když jsme byli v Luce, ďábel, který stále hledá, koho by pohltil a nabízí lidem slasti, v nichž se ukrývá žluč,
již dávno předtím nás pokoušel, ale s pomocí Boží milosti jsme mu odolali, sám nemoha, ponukl lidi zkažené a špatné, kteří se drželi ustavičně při našem otci, aby nás svedli z cesty pravé do osidel špatnosti a smilství, a tak by vše svedení od lidí zkažených, byli jsme zkaženi spolu se zkaženými. Nečekejte středověké porno, on to nepopisuje, jak zgřešil, ale popisuje varovný sen, kterého se mu dostalo. Totiž zdálo se mu, že jakýsi anděl jej popadl takhle za límec a přinesl na neznámé bojiště, kde viděl nějaké vojáky, jak obléhají hrad. A ten anděl mu říká, víš, kde seš? Nevím, pane, jak bych to měl vědět, kdo to je? A on mu říká, věz, že to je královský Dauphin, čili následník trůnu francouzského krále. A dívej se, co se stane. A přiletěl anděl jiný s ohnivým planoucím mečem a tomu francouzskému Dauphinovi usekl pohlavní út. A dostává se mu varování. Věz, že jestli ty taky budeš takhle hřešit, že stejně dopadneš. A vyřiď to svému otci, že jestli nepřestane s těmito hříchy, že dopadne stejně. No, milý Karel se po tomto snu probudil celý rozlámaný. A vypraví se za otcem, protože už se chystá právě válečná výprava, aby se vydali z té Itálie právě pomoc Dauphinovi. A říká mu, je to zbytečné, Dauphin zemřel. A prosím tě, milý synu, jak to můžeš vědět? No, zdálo se mi to ve snu. Nevěř snům, to je hloupost, nevěř snům. Sedlají, vydávají se na výpravu a nejsou ani půl dne cesty daleko a přichází posel z Francie, že skutečně francouzský Dauphin zemřel. Víte jak? Střelou ze samostřílu do oněch míst, které zrovna nekryje brnění. Čili měl věštecký sen. Údajně prý od tohoto okamžiku nikdy už nezhřešil. Jedovatí historici ale říkají, že přece jenom jednoho jakéhosi divného lebovočka bychom mohli najít, je zmiňován v jedné listině a z roku 1377 a zpochybňuje se pravověrnost té listiny a podobně, že měl lebovočka, neměl snad, ale jinak každopádně o tom, že třeba jako přemyslovci, kteří své lebovočky umisťovali do církevních řád nebo i konec konců Lucem Burkové taky, tak o tom takovém v životě Karla nečteme. Pokud měl tedy levobočky, dobře skoval. Ale věřme, že třeba alespoň toto zjevení, které měl, že si vzal k srdci. 7 let pobýval ve Francii Karel. A pak se dává tedy do těch severoitalských držav a odtud roku 1346, po takém krátkém intermecu, kdy byl v Praze, v Čechách, jako místodržící, otuž ho zase s titulem markrabě Moravského, otuž ho vypudili, protože Janovi Lucemburskému našeptávali, ten tvůj syn, podívej se, ty jsi nám svěřil do ochrany své hrady, my jsme ti za to dali peníze, dobrou půjčku, a tvůj syn si je dovoluje vykupovat ty hrady, nechystá něco proti tobě, to je nějaké divné, podezřelé. Takže se jim podařilo zasít sémě nedůvěry a milý Karel je na chvíli přinucen vrátit se zase do Itálie, pak se zase vrací zpátky, je omilostněn a nakonec toho roku 1346, kdy umírá Jan Lucemburský v bitvě u Kresčaku, tak se stává českým králem. Přispěl povýšení pražského biskupství na arcibiskupství, jeho kamarádem Klementem VI. Vymanil tak českou církev z vlivu mohučského arcibiskupství. Ale vraťme se k tomu, co Karel píše o tom, když se poprvé dostal do Čech. Potom jsme dospěli do Čech, kde jsme nebyli po 11 let. Shledali jsme, že několik let předtím zemřela naše matka jménem Eliška.
A tak jsme přišli do Čech, nenalezli jsme ani otce, ani matku, ani bratra, ani sestru, aniž koho známého. Co je také zajímavé? Také řeč českou jsme úplně zapomněli, ale později jsme se ji opět naučili, takže jsme mluvili a rozuměli jako každý jiný Čech. A pak dodává, samozřejmě, že to království opravdu nebylo dobré. Musíme si přiznat, že Jan Lucemburský nehleděl na rozdíl od Karla, nebo můžeme říci na rozdíl od jiných panovníků, například takový Rudolf Habsburský byl veliký škrt a snažil se šetřit, Rudolf I. Dokonce se nenechal ani korunovat, ale byl tady jenom strašně krátce. Takže Jan Lucemburský věděl, že když se chce něco vybudovat, musí se investovat. Samozřejmě Češi mu to nepřáli, protože do čeho investuje? Do nějakých vojáků, který pořád válčí někde v cizině. Platíme mu jeho freje, jeho turnaje, pořád se někde toulá král cizinec. Buď řečeno, že ale tohleto pojmenování mu dali až historici, že to ve své současnosti v té době on nedostal. Ale vyčítali mu, že je pořád někde jinde a nestará se o České království. Na druhou stranu, oni ani moc nechtěli, aby se o České království staral. A tak vlastně víceméně uzavřeli takové status quo. Ty budeš v cizině, my ti pravidelně dvakrát do roka pošleme daně a ty nás necháš tady v Čechách vládnout po svým, po našem. A král Jan skutečně budoval slávu Českého království. On byl hrdý na to, že je český král. A ve prospěch české země, uvědomme si to, že on položil základy královské moci. Tak uvědomme si, že například získal prakticky celé Slezsko, Horní, Dolní i Lužici. To Slezsko získal velice rozumným tahem. My někdy říkáme, že Jan Lucemburský byl taky plný rytířských ideálů. Dokonce papeži slíbil, že půjde na křížovou výpravu proti nevěřícím do svaté země. No jo, papež mu za to slíbil, že může vybírat po x let takzvaný papežský desátek. No a když už bylo na čase a papež mu říkal, hele, tak ta křížová výprava, kde je? Tak udělal takovou menší křížovou výpravu proti taky pohanům, které jsme si pořád, respektive řád německých rytířů si je hýčkal v Pobaltí, aby měl s kým bojovat, tak vlastně ve službách řádu německých rytířů se vydal na výpravu do Pobaltí a při té příležitosti, když už měl ty vojáky za papežské peníze pohromadě, tak vojensky připojil Slezsko k Čechám. To bylo velice dobré. Pokusil se získat severoitalskou državu, no to nevyšlo, ale co se dá dělat. Nakonec sadil na jednu kartu, že když už teda pobývá v té Paříži a o to je do Avignonu krok, nebo spíš skok koně, tak vlastně svému synovi vymohl druhou nejzácnější, nebo první nejzácnější korunu v Evropě, a to korunu římských králů. Ludvík Bavorský, jeho odvěký soupeř, i když vlastně Jan Lucemburský de facto začínal v jeho službách, protože když zemřel otec Jana Lucemburského, tak Jan Lucemburský si moudrým rádcem Petrem z Altspeltu nechal poradit, že opravdu na to, aby sám získal královskou korunu římských panovníků, nemá. Ale že může draze prodat služby. A tak, když mezi sebou bojoval Habsburg a Wittelsbach, tak vlastně prodává služby Ludvíkovi Bavorskému. Za to získal Chebsko například, které připojil k Českému království. Ale nakonec se rozkmotřili, protože přiznejme si, tady to byla taková ostuda rodu Lucemburku. Jeden ze synů Jana Lucemburského byl oženěn jako chudák malý chlapec s dcerou Jindřicha Korutanského, Markétou zvanou Maltaš. No, tehdy se stalo něco strašného.
Markéta asi ve 13-14 letech se ho nedospělého manžela vyhnala s tím, že jako muž není schopen uspokojit. No, Ludvík Bavorský si přisadil, proč ne, a pozor, ze své císařské pravomoci manželství rozvedl a samozřejmě Markétě dal svého vlastního syna. Od toho okamžiku tam panovalo velké, velké nepřátelství mezi Ludvíkem Bavorským a Janem Lucemburským. Jan Lucemburský přiživoval takové ty antipatie avignonských papežů k Ludvíkovi Bavorskému. Ludvík Bavorský zase na oplátku živil a financoval takové podpory jako Vilém z Okamu, Marsilio Spadovi a podobně, kteří podvraceli papežský řád v tehdejší době a ten papežský centralismus. A tak nakonec dospěli k tomu, že když Ludvík Bavorský byl prohlášen za sesazeného, kdo na jeho místo? Jistě Jan Lucemburský by chtěl být sám, ale rozumně uváží, že je slepý. Takže to místo zajistí pro svého syna. A víte, pak je velice hezké, když trochu odbočím tedy od toho, že Jan Lucemburský, to je taky takový krásný romantický, jak žil, tak i zemřel. On vlastně de facto spáchal sebevraždu. Ale tak, jak se na prvního rytíře Evropy, jaký měl titul, jak se mu říkalo, se sluší a patří. Šel předem do ztracené bitvy. Bitva u Kresčaku. On už vlastně neměl co ztratit. On potřeboval zemřít, jak se na rytíře sluší a patří. A jeho výrok, toho Boh dá nebude, aby český král z boje utíkal, tento výrok ho vlastně omilostnil za všechno to, co udělal předtím a my Jana Lucemburského si vážíme jako slavného českého panovníka. Ale mějme na paměti, že on vlastně položil základy moci Karlovi, na které Karel pak mohl stavět. Tady je, jsem vybral na té prezentaci také ještě tu zmínku o tom, jak se Jan Lucemburský rozkmotřil se svým synem Karlem, že byl vyhnán. No a připomeňme tedy už jenom závěrem, že čas se krátí opravdu ty významné události. Karel pak jako samostatný panovník zakládá univerzitu, opravuje Pražský hrad, Královský palác, Svatovická katedrála, Karlštejn, zákoník Majestás Karolina, ten ale bohužel nevešel v platnost, Říšský zákoník, mimochodem říká se, že Karel IV. Byl až příliš, dalo by se říci, oddaný církevní hierarchii, ale tento Říšský zákoník právě ukazuje, že tomu tak nebylo. Ve svém Říšském zákoníku stanovuje, že papež už do volby císaře nemá vůbec co mluvit. Že schválení, že k tomu, aby někdo byl zvolen římským králem, a zároveň německým tedy králem, není třeba žádného papežského uznání. Že stačí prostě většina kurfiřtských hlasů. Sám potom Karel proti této své bule jednal, když potřeboval ještě za svého života dosadit na římský trůn, zvolit svého syna Václava. Zde pak vidíme, jak rozšířil Karel svou říši. Tato barva jsou državy Lucemburku. Prosím, když se někdy také ozve o tom, že v době Karla IV. Jsme měli i Berlín, tak je to pravda. Tehdy to ale nebylo zrovna moc velké město, ale my přikoupili jsme, to bylo úplně to poslední, Braniborsko a pak rodové državy Lucemburku. Karel umírá roku 1378 na zápal plic, je pochován po smutečních obřadech, trvaly více než týden, v královské hrobce u svatého Víta na Pražském hradě a právě při tom pohřbu, za svého života ne, ale při jeho pohřbu ho univerzitní mistr Vojtěch Raňků z Ježova označil čestným predikátem otec vlasti. Zde máme ten úryvek z té pohřební řeči. Kdo by tehdy mohl klidně snášet skon tak cnostného panovníka? Kdo by netruchlil? Kdo by mohl skrývat hluboký žal a zármutek svého srdce, když vidí, že v otci vlasti
v nepohnutelném sloupu státu, v podmaniteli světa, v nedobytném štítu katolické víry ztratil tolik druhů útěchy, tolik ochran a záštit. O úzkosti řeči, která není s to vyjádřit, jak bylo hodno ani naší úzkosti, ani milosti titulů snešeného císaře, pronesl Vojtěch Raňků z Ježova 16. prosince 1378 nad rakví Karla IV. Použil tedy oslovení otec vlasti, pater patrie, což byl čestný titul, který už římský senát kdysi přiškl císaři Augustovi. Já bych řekl, že asi na závěr našeho rozloučení bych použil tato slova, která vlastně Karel napsal ve svém životopise. Ten svůj životopis píše tak nějak jako by i panovnické zrcadlo. Píše jako pro poučení pro ty, kdo jednou budou po něm vládnout. A já se domnívám, že tento odkaz velkého Čecha, největšího Čecha, by si mohl vzít k srdci každý z nás. Když pak budete královat po mně ozdobeni korunou královskou, pomněte, že i já jsem královal před vámi a že jsem obrácen v prach a v hlínu červu. Podobně i vy upadnete v nic, přecházející jako stín a jako květ polní. Chce plat na urozenost, anebo hojnost věcí, není-li přidáno čisté svědomí s pravou vírou a s nadějí na svaté vzkříšení. Děkuji za pozornost.